Čau, jsme zpátky u Bio Pro Series s Chuckem Norrisem. Vítám vás v TD Garden Aréně v Bostonu, kde domácí Bruins nyní hrají zápas právě proti Chuckovým Minnesota Wild. Chuck zaznamenal minulý zápase hat-trick, byl to úžasný výkon jeho, spousta vás mu gratulovala, já myslím, že Chuck měl velkou radost, když to četl a jestli umí číst teda. A samozřejmě bude se snažit vás nesklamat ani v tomhle zápase, takže jdeme do toho. Branka Saři Tukaras, takže jdeme na led Koivu, Vaněk, Chuck Norris, modrý čary, Chuck Norris střílí a plní celou bránu, je tam gol, to není možný. Takže Chuck Norris plynule navazuje na výkon od minulého zápasu a hned první střelou překonává brankáře Raska. Tak to je úžasný výkon, úžasný začátek, já jsem ani nestačil ještě doříct z úvod, který jsem chtěl. Chtěl jsem vám totiž ještě říct, že jsem vám minulý zápase slíbil, že Chuck Norris se pokusí vyzvat z Denocháru na souboj. No a pak jsem si prohlížel tady soupisky, zjistil jsem, že už tam není z Denochára. A není v žádným jiným týmu, že vypadá, že z Denochára ukončil kariéru v naší Bio Pro sérii, takže bohužel Chuck Norris bude muset se poprat s někým jiným. No a než jsem to stažil ženo říct, tak Chuck Norris dal první gól a Minnesota tady vede 1-0. Takže mám velkou radost. Ale pozor, Chuck Norris se musí vrátit k obraně výborně. Náš brankář Backstrom byl připravený, no a Chuck Norris zakládá další útok. Stále Chuck Norris. Lukaku jim přihrál, hezky na Satra. Satr! Hezká střela od modrý, zblokovaná těsně před bránou. Teď tam je Smith, Bojčák. Stále Bojčák a David Krejčí. Nahazuje za bránu, tam bude samozřejmě doufám Chuck. Je to tak, stihl to. No a Chuck Norris rozehrá o další akci. Tomáš Vaněk, ten mu teď přihrával na ten první gól a Vaněk ale jenom nahazuje. Tak sváně se tam Chuck bude tam. Ale je tam výborně Koivu, výborně Chuck Norris získal kontu, že na Pařížovi. Chuck Norris, prudká přihrávka a nakonec Satter byl v offsideu. Takže se bude vhazovat u modrý čáry týmu Bostonu. Takže začátek nám vyšel dobře. Nedovolili jsme se úplně zatím nic. A skutečně Chuck Norris tedy ukázal, že mu to střílí už od minulého zápasu. Takže Seinenberg a Hamilton. Bergeron a pozor, Chuck Norris se stahuje, tam Marchand. Ještě Patrice Bergeron. Střela na štěstí vedle brankáře Extrema. A je tady, už jim do útoku opět mi Pomy. A hezká nahrávka na Coyla na druhé straně. Charlie Coyle a hezký Chuck Norris opět vystřel. Ale Tukaras tentokrát si tu situaci ohlídal a výborně pomenul, bylo to ještě. Tam byla šance, Hamilton nakonec zachraňuje Boston. Stále Hamilton. Seidenberg, Bergeron. Lučič a Chuck jde vystřídat. A Chuck je zpátky, dokonce zbývá ještě 9 minut do konce první třetiny. A teď tady bylo tak prudké nahození, že se pro něj musíme vrátit až do naší brány třetiny. Chuck Norris tady u kotouče. Satter ale jde až za naši bránkou čáru. Krásná přidávka, ale Chuckovi utekl kotouč a nestihl to. Takže tady zakázané uvolnění, vazovat se bude před Backstrémem. Chuck Norris samozřejmě zůstává na ledě. Skutečně hraje teď skvěle. Navazování Miku Koivu. Neúspěšný, pozor na Kruga, pozor Kruga, tady to byla krásná akce, to se musí nechat. A Boston vyrovnává na 1-1. Chetleros tam byl sám před bránou, já jsem si myslím, že Chuck neudělal chybu, on se tam pokryval toho druhého hráče, ale bohužel Leroux se nikdo nepokryl a Tony Krug mu to krásně přidál. No, to byl hezký gol. Takže Boston tedy vyrovnává na domácí aréně a podívejte se, Leroux, Chuck Norris vyzval střelce toho gólu na Larouse na bitku. Nelíbilo se mu to, že dal takhle gól. A Larouse přijal, takže jdeme na to, Chuck Norris se jde brát. Puf, tak oba dva borci se jí dali rány, ty Chuck Norris chytal jednou Larouse. Larouse ku podivu vypadá jako dobrý bitkář, uvidíme, jestli ho Chuck přemůže. Další ránu dostal Chuck Norris a Chuck Norris se nevzdává. A puf, a teď Chuck Norris chytal další ránu a Chuck Norris se vrací to teď Larousovi. Pojď, pojď, puf, puf, puf. A ještě jednu, pum, haha, bylo to těsný, ale nakonec Chuck Norris poslal soupeře k ledu, tak jak jsme u něj teď zvyklí v posledních zápasech a Chuck Norris tady bez helmy opět jako vítěz tohohle bitkovýho souboje, skvěle. No a vidíte, že Chuck Norris už při vazování na Larouse zařval, pojď sem ty Niemande, neumíš dát pořádný góly, no Larouse se k tomu postavil jako chlap a nakonec tedy přijal tuhle vízu bitce, no a jen tak, takže taky neposlal Chucka k ledu, ale Chuck to nakonec ustál a poslal svojí zraženou pravačkou k zemi. No a zatím se Chuck Norris na trestní lavici, jak už se blíží konec třetiny, zatím totiž hra nebyla stále přerušená, takže Chuck Norris se nedostal na led. Ještě tady šance, doufám, že nedá gól Boston, výborně. A je tady konec první části hry, ve které padly dva góly, na každé straně jeden. Důležité je, že Chuck Norris dal gól a je to tedy 1-1.
Takže začátek druhé třetiny, Čak se konečně vrací na led. A začíná tady druhá část hry, chtělo by to dát gól, výborně Paříž. A přidávku na Čaka zblokoval Maršan a musí se rychle vrátit, Čak se teď zapomněl vpředu. Prudká střela, au, a teď tam on naražení do brankáře Beksteba, Čak tady to se nenechá líbit a vyzval Bergerona na osobní souboj. Pojďte se, Čak tady se zastal teď svého kamaráda brance Niklase Beksterema a teď Bergerona potrestá. Puf, pojď, pojď, puf, puf, puf. Teď Bergeron uhnul, ale nemá šanci, pum, pum, pojď, pum, haha. A Čak tady si dneska vráží, dal gól, dvě vyhraný bitky už a dal jasný signál všem hráčům Bostonu, že prostě do Beksterema se nenajíždí. Podívejte se, jak ho Bergeron srazil. No a samozřejmě to si Čak tady se jako ochránce našich hvězd taky nemůže nechat líbit a odplata přišla včas. No ale důsledkem toho je, že Čak tady spůjde tady opět na trestnou lavici a asi teda tam chvilku posedí, protože tady, když hraje počítač, tak skoro není přerušovaná hra. Takže jdeme na to. No a Čak tady tam zůstal skoro celou třetinu, podívejte se. Konec druhé třetiny. Stav je stále 1-1. Takže v druhé třetině gól nepadl a Čak tady se ani nezasáhl do hry. Ale doufám, že ve třetí třetině se do toho opře a rozhodne třeba i tenhle zápas. Takže jdeme na to. Takže Čak tady se opět na ledě. A je připravený zasáhnout Vaněk. Koivu, přihrávka dozadu, Čak Norris musí vyklidit pásmo, Čak Norris proniká dopředu, Čak Norris prudká střela, ale Rasky viděl. A nakonec jsme vybojovali v hazování před jeho bránou, Čak Norris tam pošťuchuje ještě s hráčem, ale já teď bych úplně nechtěl, aby ho vyloučili, to už by si Čak Norris asi nezahrál dneska. Takže Čak Norris zůstává na ledě, hazování před brankářem Tukou Raskem a uvidíme, jestli něco vymyslíme. Výborně, Čak Norris získal kotouč, nakonec ale Hamilton tam byl dřív, Smith, Hamilton. Tam je Bergeron, na druhou stranu na Krejčího, David Krejčí, Hamilton, Čak tady se musí dát se k bráně, pozor na Hamiltona, naštěstí stražená střela vedle a za bránou je Sutter, výborně, Paříž a Čak tady se tam najíždí z druhé strany, stále Paříž, Čak tady z prudká střela, Rask chytá a nepouští, zastavil tedy hru a bude se tady vazovat opět před jeho bránou. Takže Čak tady zatím pořád jenom jeden gol, v tomhle zápase ten náš jediný. Tak uvidíme. Doufám, že dáme gol, že se nebude prodlužovat. Nemám rád prodloužení. Takže Lučič, Bojčák, Bergeron. Čak tady se musí rychle vrátit, výborně, ale tam jenom nahazení za naší bránu. Tam bude Sutter. A Čak tady se opět získal kotouč od Sattera a jde dopředu. Knight Rider, Coyle, Čak tady. To bylo tak jako odpálknutý na Raska ten kotouč, ale ten samozřejmě nenechal nic náhodě. A zase. Teď pojďte se, Čak tady se srazil. Jednoho hráče na led, teď se tam na něj vrhají dva hráči, ale nikdo se s tím nechce dát. To je dobře. Takže Čak ještě zůstává na ledě, hraje už 7 minut v kuse, ale trenér opravdu mu chce vynahradit tu druhou třetinu, kdy byla trestní lavici, takže ho tam nechává. Čak tady z prudká střela, ještě Vaněk získal kotouč. Na bránu nahození a Hamilton tam bude Paříž. Stále Paříž za bránou. Krásná střela, Rask nakonec rozjedá hbitě a pozor. Jenom Kejron dává na ledou se toho střelce jich. Zase Leroux, pozor, ten nebezpečný hráč, zjevně, Backstrem dozerá rychle a Čak tady se zmocnil puku, skvělé, Koivu, Zach Perisej, alias Paříž, nahoře podal mantinelu, tam bojujeme Hamilton s Koivem, ale to, nepovedlo se to vybojovat a už je tam opět Kejron u puku, Čak tady se ještě nejde na střídačku, když ho tam volá už trenér, Čak tady se tam chce ještě zůstat, a tato přidávka byla riskantní, Čak si teď trošku zbrkle říkal přidávku, nakonec ale se dostává ke kotouči. Čak Norris stále u puku čeká na svý spoluhráče, až mu vystřílej. Stále Čak Norris, hezká střela, ale Tuka Rask vyráží. Ještě Hamilton, Kročchlev, to je ten hrozný jméno, nechci ho vyslovovat. Pozor, ještě jedna střela Kejrona nám, Backstrema a Čak jde vystřídat. Backstrem i hned chytá. Takže Čak vystřídal, máme výhodu. Takže Čak Norris jde dopředu. Ještě 5 minut do konce, Čak Norris. Stále u kotouče, čeká, komu by přihrál. Stále Čak Norris, přihrávka, ještě Houla. Gól! Takže tam je další gól, využili jsme výhodu. Přesně 5 minut do konce třetí třetiny, vedeme 2-1 a mě by zajímalo, jestli má Čak Norris asistenci nebo ne. A nakonec jo, takže Grenlund střílel, Houla přidával, Čak Norris, když tam ten kotouč tak divně odpálkoval a nakonec se ho dotkl jako jeden z hráčů a je mu připsán bod a to znamená, že Čak Norris má druhý bod v tomhle zápase. Tak to je skvělý. No a ještě samozřejmě skvělejší je, že vedeme 2-1 a že tedy máme reálnou šanci tenhle zápas dohrát do vítězného konce.
přiznejme si, že se jenom Boston je trošku větší favorit asi na vítězství v tomhle zápase, no ale nemají Chucka Norrise a nemají ani Cháru, takže možná se to vyrovnává trošku už. Že Paříž, to přidávka Chucka neprošla a teď tam Smith nakonec s Eriksem, jedou dopředu, Eriksen, pozor, má tam docela prostor, ještě Eriksen kličkuje. Eriksen stále, Regír na modlíčáře, Davidu Krejčí, vlastně Regír, teď si tam hezky přihrává Boston, Morrow, Regír, Chuck Norris tam staží, zblokoval, ale to se střelá, výborně, Koivu zblokoval pokus o střelu a jde dopředu, Chuck Norris, krásná střela, ale vedle brány, Smith, no a poslední dvě minuty zápasu, tak co, udržíme to nebo ne? Pozor teď na stahovačku v podání týmu Boston, Morrow, ještě přihrál Zedán, výborně, tam je Paříž. Chuck Norris má šanci, poslední minuta zápasu, Chuck Norris jede dopředu, 1-2-1, Vaněk, Chuck Norris přidává na, zkoušel to na Koivu, ale neprošlo to, byl tam hráč Bostonu a pozor na to, když stane Krejčí, Eriksen, krásně ho tam Chuck Norris vystihl, Chuckovi už dochází energie, ale ještě zůstává na ledě. Paříž, Chuck Norris se říká přiznávku, Chuck Norris dopředu mezi třema dalšího, Chuck Norris střílí, gól! Tak ten puk tam propadl Raskovi pod betony a Chuck Norris dává druhý gól v tomhle utkání, tak to je výtečný. Takže Chuck Norris další tříbodový zápas. Takže Chuckovi musíme opět pogratulovat. Tady to byla krásná střela, tady to byla i trošku zaspání nebo chyba brankáře Raska, který ten kotouč, no, dal ty nohy k sobě pozdě, takže měl tam skulinku a nakonec se kotouč se tam do kuta hlel. No a Chuck opravdu plynule navazuje na skvělý výkony z minulého videa. No a teď tady Chuck Norris už zbytek zápasu prokouká na střídačce. Teď Boston odvolal brankáře, takže ještě je šance dát gól do prázdný brány, ale Chuck Norris samozřejmě nebude hamižnej, nepůjde teď na led, nebude se říkat o střídání. Nechá taky dát gól někoho jiného. Takže Pomenville jede dopředu a má šanci dát gól. Jason Pomenville, jo! Takže Pomy pečetí vítězství Minnesota na 4-1. A je to naše nevím kolikátý vítězství, třetí vítězství v řadě takhle v těch videích. Já tam samozřejmě do toho jistě simuluju zápasy, takže ono to možná není přesně tři vítězství za sebou v řadě, ale tři videa, co jsem za sebou vyhrál a skutečně náš tým začal hrát skvěle. Chuck Norris začal hrát výtečně, ještě Chuck Norris je jedna střela, no to byla hezká šance. Teď nevím, jestli se to odrazilo od břevna nebo od tyčky. No a je tady konec zápasu a Minnesota si připisuje další důležitý vítězství. 4-1 nad týmem Bostonu a Chuck Norris má další tříbodovou noc. A opět patřil k nejlepším hráčům, možná nejlepším hráči tohohle zápasu. Tady to je ten poslední gol, ta krásná střela na Tuku Raska. Pojďme se podívat na hvězdy zápasu. Takže Chuck Norris zase po druhý za sebou první hvězda zápasu. Miku Koivu ještě dva body. A zase se podíváme na statistiky našeho týmu. A tady vidíte Chucka Norrise, takže je plus dva, tři body, 8 střel na bránu, 10 trestných minut. Dvě vyhrané bitky, samozřejmě na to nesmíme taky zapomenout, to je velká taky část práce, kterou Chuck odvádí na ledě. Potřebujeme někoho, kdo se zastane právě hráčů. Přesně jak se to stalo dneska, jak tam Bergeron srazil našeho brankáře Backstrema, no a Chuck se ho pomstil a nakonec vybojoval i tu bitku. Sami jste psali do komentářů, že chcete, aby se Chuck víc pral, tak já doufám, že jste spokojený. Většinou teď každý druhý zápas se Chuck pere a ne jednou. Takže mám radost. Tak, a my se podíváme tady, kdo nás čeká v dalších zápasech a vybereme si nějaký zápas, který zahrajeme příště. Takže, a už je to jasný, zahrajeme si proti rivalovi z naší divize, proti Chicagu. To jsou vždycky zajímavý zápasy, takže odsimuluji ten zápas proti Floridě i proti Otavě. Uvidíme pak tedy, jestli si Chuck připíše ještě nějaký body v těle simulací. Máme teď, kolik máme výher pro her? Zatím máme... Jo, Vaněk byl zraněný, aha, to jsem se ani nevšiml. 14 výher, 9 proher, 2 prohy prodloužení, tak co proti Floridě? Vyhrajeme, nebo ne? Jak se nám bude dařit? No, honem. Oho, 8-0, jej, tak tohle je dobrý náklep. To jsme teda Floridu opravdu, to jsme jim vytřepali blechy z výstroje, protože to asi takovýhle mazec nečekali. No a proti Otavě, tam jsme prohráli 2-1. Neva. Máme 15 výher, 11 proher a 1 prohru v prodloužení. Myslím si, že jsme na dobré cestě dostat se do playoff, samozřejmě to chce nějakou konzistenci ještě. No a Chuck má 20 bodů a řekl bych, že je odehráno 27 zápasů, jestli se dobře vzpomínám. Pojďme se podívat tady, jak jsme na tom divizi. Že první Chicago, proti tomu hrá příště a my jsme čtvrtý, máme ztrátu fakt na druhý místo jeden bod, je to zase velmi vyrovnaný.
Takže jsme bod od postupového místa do playoff. A máme to rozhraný dobře. Bude to velmi napínavý tady do konce posledních zápasů. A pojďme se podívat ještě na statistiky našeho týmu, na statistiky Chucka Norrise. No a je odehráno třetina sezóny, což je nějakých 27 zápasů právě. A Chuck Norris má tedy v té třetině sezóny 20 bodů a když se to vynásobíte tedy třemi, takže dostáváte se, že Chuck, pokud se mu bude vést takhle dobře, tak je na nejlepší cestě skórovat v téhle sezóně 60 bodů a to by byl šílený úspěch. Takže díky moc za pozornost, mějte se a čau!